Základní umělecká škola Chabařovice slaví 70 let. Narozeniny si připomněla velkolepým koncertem v kulturním domě Zátiší. Dlouho připravovaný večer si nenechala ujít celá řada hostů, včetně známého zpěváka Davida Dejla, který je zdejším absolventem. Škole samozřejmě pogratuloval také starosta Chabařovic Josef Kusebauch, který její činnost ve městě velmi vítá. My jsme hrdí na to, že v našem městě takováto škola je. Protože je to vynikající, když se děti učí hrát na hudební nástroj. Je to něco, co prostě jim dá hodně do života, vyplní svůj volný čas a někdo se s tím potom může i živit. Já jsem znal osobně i vlastně zakladatele této školy, bohužel už není mezi námi. A hudební škola spolupracuje samozřejmě i se základní školou, s mateřskou školou, takže jsme rádi, že tady školu máme. Mně kultura je blízká, moje dcery chodí obě do hudební školy, i na klavír, i na taneční kurzy. Já sám vedu taneční kurzy, takže podporuju tyto aktivity umělecké. Mezi gratulanty byl i ředitel Ústecké základní umělecké školy Evy Randové Marek Korbély. Ať se jim daří, ať mají hodně žáků, hodně výborných žáků, co jiného popřát. Aktuálně se základní umělecké škole v Chabařovicích daří velmi dobře. Má dvě odloučená pracoviště, 20 zaměstnanců a 400 žáků. Vzdělává přitom děti již od 5 let, ale také nadané dospělé. Škola ročně pořádá desítky koncertů a její absolventi působí po celé republice i v zahraničí. Ředitelka školy Jiřina Daimlingová teď doufá, že škole budou hvězdy nakloněny i nadále. Já věřím, že budou lidi stále rozumní a že teda budou podporovat takovouhle tu činnost žáků a že teda i učitelé budou moct ve své práci stále pokračovat. No. Nějakým způsobem určitě teda. Své narozeniny se bude škola připomínat také průběžně po celý rok. Kulturní dění a společenské akce si ovšem mohou ve městě užít místní i návštěvníci v hojné míře i mimo program základní umělecké školy. Kulturní dění ve městě Chabařovice momentálně probíhá na velice intenzivní úrovni, kdy vlastně nám končí pomaloučku plesová sezona. Ještě do konce března a dubna tady máme několik akcí. 26. března máme ještě ples sportovců. Dále tady máme 17. dubna v kulturní domě Zátiší ještě nedělní čaje a takovou další akcí, která je vlastně mimo kulturní dům Zátiší, ještě pálení čarodějnic, které proběhne na koupališti.